Už před startem MČR bylo jasné, že letošní ročník bude pro ESUBu úplně jiný. Modro-černý dres totiž poprvé po dlouhých 7 letech působení neoblékne ikonický trenér Tomáš Benky Masaryk. Možná je až paradoxní, jak se modré krvi od té doby začalo dařit. Mikey si tady dojde pro double kill a pozor, tohle může být důležitý moment pro ESUBu, protože Mikey si z toho dá si už quad kill a dokáže vyčistit celý ten Bčkový side. Naše nejtěžší období bylo asi v polovině roku, kdy jsme věděli, že musíme změnit sestavu a těch men tady nebylo zas tak hodně. Naštěstí se nám poštěstilo, co se týče píku Mikeyho, a myslím si, že od té doby šlapeme v neskutečném tempu a chceme to na MČR ukázat. Letos v Brně bych si na aimový duel vyzval určitě Šoka, jelikož je to nejlepší aimer na CSK scéně momentálně a chtěl bych to okusit. O prokletí ESUBy na MČR se hovoří každý rok. Jedině, že by letos zmizelo s odchodem Benkyho. ESUBa má všechny předpoklady k tomu, aby letos to bylo skutečně jiné.